Při našem putování jesenickou přírodou velmi často narazíme na zajímavé lidi. Říká vám něco jméno Tomáš Krákora, řečený Kraken? Tak toho pána jsme potkali v lokalitě Skalní krčmy u Rapotína. Dáváme se do řeči a dozvídáme se, že Kraken má dnes v nohách již 25 kilometrů. Využívá krásného místa k malému odpočinku. Dostáváme pozvání na čaj a dobré jídlo. Rádi přijímáme a společně se podíváme, jaké vychytávky Kraken v přírodě používá. Kraken vám dnes prezentoval batoh Jube Warrior, vařič Jetboil, jídlo Adventure Many, pončo Jurek Trio, čelovku Fenix a filtr na vodu Sawyer Micro Squeeze. Všechny tyto produkty najdete na www.bushcraftshop.cz.